Zkusíme tady přečíst první článek Všeobecné deklarace lidských práv, která letos slaví právě dnes 70 let. Článek 2. Článek číslo 3. Článek 4. Článek číslo 5. Nikdo nesmí být mučen nebo podrobován krutému, nelidskému nebo ponižujícímu zacházení nebo trestu. Dobře, tak já přečtu 6 ještě, jo? Tak článek 7. Článek číslo 8. Ten článek 9 se na mě docela hodí. Nikdo nesmí být svévolně zatčen, držen ve vazbě nebo vyhoštěn do vyhnanství. Článek číslo 10. Článek 11. Máme článek číslo 12. Článek číslo 13. Article 14. Článek číslo 15. Ano. Článek 16. Dobrý den, já jsem jmenuji Rudolf Dvořák a budu číst článek 17. Takže článek 18. Tak můžu, jo? Článek číslo 19. Článek číslo 20 čte Jáchym Topol. Článek 21. Článek 22. Článek 23. Článek číslo 24. Článek 25. Tak to zkusíme. Článek 26 je jeden z nejrozsáhlejších. Tak pojďme do něj. Pojďme do něj. Už se blížíme pomalu do finále, máme bod číslo 27 a ten čte herec a režisér Miroslav Krobo. Dobrý den. Článek číslo 28. Tak tedy článek 29 říká. Článek 30. Nic v této deklaraci nemůže být vykládáno, jako by dávalo kterémukoliv státu, kterékoliv skupině nebo osobě jakékoliv právo vyvíjet činnost nebo dopouštět se činů, které by směřovaly k potlačení některého z práv nebo některé ze svobod v této deklaraci uvedených.